hrdina dnešního zápasu Martin Kihar. Martine, gól po 3 letech, hned vítězný a ještě proti takovýhlemu těžkému soupeři v takhle důležitém zápase. Jaký jsou pocity? No tak zaplať pánu, že jsme vyhráli, to je asi první pocit. Druhé je, no tak já jsem si dělal srandu, že si ho šetřím, no tak snad bude teď platný, no takže zatím euforie, ale říkáme, to jeden zápas, musíme makat dál, ještě není nic hotovýho. Já jsem si to zjišťoval, kdy byl ten poslední gol, ale pamatuješ si ho ty v lize? Ježišmarja, to už je tak dlouho, ani nevím. No, bude to, teď nevím, jestli kecám, myslím, že proti Šumperku snad, nebo a už je to 2 roky, no asi. Bylo to proti Šumperku v lednu 2015. Dneska teda důležitá výhra, tak co jste, s čím jste šli vlastně do tohohle zápasu po 2 prohrách? No tak my jsme nechtěli nic změnit, hlavně s tou bojovností, jako nesnažíme se tady jako nic moc vymýšlet, hlavně bojovat tím srdcem a makat co nejvíc to dá, no. Takže jako nesvazovali jsme se ani moc tak taktikou, jakože jsme chtěli hodně tou bojovností to bojovat. Ty jsi byl ještě v závěru vyloučený, kdy vlastně Karlovy Vary hráli normálně powerplay a ještě bez golmana, tak bál ses, jestli třeba to nedokážou dotáhnout, nebo už jste věřili, že už to dneska dobojujete? No tak měl jsem pěkný strach, co jsem se tam zapotil teda na tý trestný, ale já jsem klukům věřil, že to dotáhnou do konce a tak se tak povedlo. No. Takže po dnešku bude super nálada v kabině. Nálada bude určitě dobrá, ale říkám, je to jeden zápas a my máme ještě před sebou 9 zápasů a ty musíme dotáhnout.